Ahoj, vítám vás všechny u nového videa a dneska to bude o krabice krásy jménem Ladybox. Mám tady poslední Ladybox svého druhu, takhle jak ho známe, protože od příštího měsíce, jak už jistě víte, přichází velká změna spojení Senzaboxu a Ladyboxu. Takže zůstává sice název Ladybox, takže se budeme s tímto názvem setkávat dál, ovšem s logem už budeme mít jiný. Bude logo Senzaboxu, krabičky, jak budou vypadat, to se necháme překvapit a hlavně obsah nás bude zajímat, který bude, jak slibuji, v příštím měsíci nabušený červencový vydání, první spojení, první pospojení těchto dvou značek bude vypadat trochu jinak. Takže jsem na to zvědavá, ale než se dostaneme k tomu červencovýmu, což bude za nějaký 3 týdny, tak se podíváme tady na ten poslední Ladybox, takhle jak ho známe. Přišla teda černá bytelná krabička opět. Já možná za tu černou jsem radši než za tu růžovou, protože ta růžová, proto se mě hledá hůř uplatnění. Oni jako ty růžový se mě nelíbí tolik jak ty černý a nejsou tak univerzální, takže černá super a růžový si schovám někde do zásoby. Takže černá krabička super jako vždycky. Já už teda obsah viděla, protože se mě nepovedlo natočit tohle video na poprvý, takže vím, co v ní je, už to mám rozdělaný, ale nějakou dopodrobna jsem to nekoumala a teďka vám to tady všechno ukážu a přečtu. Takhle teda to nějak přišlo zabalený, jako ono to je víceméně stejný, protože se to neliší vydání od vydání. Dopis, jak ho známe, s pečetí v černém designu, opět zase úvodní dopis a pak sepsaný produkty. Jak vidíte, je jich tam docela dost, vypadá to hodně zajímavě. A docela zajímavý to hlavně je. Takže takhle nějako vám ukážu, jak to tam vypadalo, jak to tam vypadá, kolik tam toho je. Je tam toho opravdu docela dost. No a jdeme na to, ukážu vám, co tam bylo. Nejdřív vám ukážu takový ty dárky navíc, které bývají v podobě vzorečku pytlíkových, 2 vzorečky od Veledy, šampony takhle pytlíkový nalepený na letáčku a jeden takhle malinký pytlíkový od značky Vichy Idealia. Takže takhle 3 pytlíčky, vzorečky pytlíkový. Plus tam bylo další letáček od Inglotu a tady vizitku na moje šminky.cz, určitě všichni znáte. Takže tohle bylo takový jako navíc, letáčky, malinký pytlíčkový vzorky. No a ještě tam bylo avizováno, že bude jeden dárek navíc, každý, že najde v krabice jeden dárek. A to buď v podobě značky Make Up For Ever, kde měla být rtěnka, pak tuším byla avizovaná značka Kiss My Face. A ještě tam byl avizovaný jeden dárek, ale to vám neřeknu co, protože si teď nemůžu vzpomenout. Každopádně byly asi 3 značky avizované, že od nich budou dárky navíc. Takže můj dárek navíc v krabičce, který jako v tom letáčku ani není, je tady ta rtěnka od Make Up For Ever. Je to teda paradox, že zrovna tahle rtěnka se tam u mě objevila. Já už ji totiž doma mám, kdo sleduje videa tyhle ty krabičkový, tak ví, že tahle rtěnka už byla v Senzaboxu. A je to úplně ten samý odstín, taková ta rudoška. Takže já tady tu nechám nenačatou a uvidím, určitě ji pošlu někam dál a snad najde někde uplatnění. Takže je to sice krásný dáreček jako bonus, ale jelikož už ji doma mám a jelikož to není ani moc extra barva pro mě, tak ji pošlu dál. Takže to je rtěnka od Make Up For Ever. No a pak tady máme teda vydání, všechny ty produkty, které tentokrát do boxu zařadili. Vyvážený krásně, vlasovka, pleťovka, tělovka, dekorativka. Opravdu od každého něco, 3 velká balení, 3 malá balení, takže super. No a pojďme se na to teda podívat. Ještě jednou teda ukážu, že to je takhle, 6 produktů a pustíme se do toho. Začnu tím, co mě úplně hrozně moc potěšilo a co vítám, i když jako možná někteří na to budou remcat, každopádně mě se to hrozně líbí, je značka Mixa. Objevila se tady nová značka u nás na trhu, francouzská značka Mixa. Od ní tady máme 24 hodin sklidňující hydratační krém, 50 ml, je to plné balení krému. Je to hydratační krém, který nabízí koncentrovanou péči s účinnými složkami, bla, bla, bla. Hloubkově hydratuje suchou a citlivou pleť, obsahuje glycerín a výtažky z růže, je bez alkoholu a parabenů. Tahle ta značka se teda u nás už objevila normálně v drogériích, v Rossmannovi minimálně, ale opravdu ji hrozně vítám. Já jsem se zrovna od téhle značky minulý týden kupovala
pleťovou vodu nebo nějaký toniku, myslím, že úplně ze stejné řady pro citlivou pleť, takže budu mít takhle pěkný duo. Takhle teda máme tubu. A zkusím mi teda, zadělaný to není, ale zkusíme teda, jak to bude vonět. Tohle určitě prostě hrozně vítám, mě ta značka je docela taková sympatická a hlavně je to nový nebo koukaný u nás, takže ji moc ráda vyzkouším. A krásně rychle se vstřebává krem a hezky voní. Příjemně voní opravdu po těch růžích. Docela příjemný to je, takže super, ježiši, hrozně vítám, takže tenhle ten krém, mám z něj opravdu radost, asi z ty krabičky největší bych řekla, takže značka Mixa, jinak plný balení 199 korun a koupíte v síti drogérií. Není tady psaný jakých, ale vím určitě, že to je minimálně v Rossmanovi. Hydratace je důležitá pro každou pleť a jemnou péči, hypoalergenní kosmetika Mixa si můžou dopřát i ty nejcitlivější z vás. Takže můžete i ty citlivky, je to kosmetika především pro citlivou pleť, takže super. Palec nahoru. To je teda první velký balení. Pak značka Fix & Rouge, o které jsem věděla, že by tam měla mít být, ale nevěděla jsem co, a na kterou jsem se těšila. Tady teda taky dala celý balení, tak ji můžeme objevit v plném balení. A je to Aloe Vera and Mint Balm. A je to multifunkční balzám. 17 ml plné balení, cena 169 korun, je plný přírodních ingrediencí, bambucké máslo, rostlinné a esenciální oleje, včelí vosk a tak dále. 100% přírodní složení, jemná konzistence, hravé balení. Ty balení mají opravdu nádherný, mně se hrozně líbí ty jejich plechové pixličky, a ještě jak tady mají takhle Verito to Fix & Rouge, tak to vypadá hrozně roztomile. Dá se vyzkoušet použít jako balzám na rty, na nechtovou kůžičku, na suchou kůži, na loktech, zvláčně hydratuje vždy a všude. Takže super, vyzkoušíme, uvidíme. Takže to je balzámek, multifunkční balzámek od značky Fix & Rouge. No a ještě jedno tady bylo plné balení, taky avizovaný, a to hlavně, na to jsem se hrozně těšila, protože se jedná o značku Inglot, se kterou já nemám zkušenosti, ten obchod je jenom v Praze a já jsem se tam jako tak nějak zatím nedostala. I když myslím, že už jde objednávat i po internetu, ale zatím jsem to nějak moc nekoumala. A proto jsem hrozně ráda, že můžu vyzkoušet a můžu vyzkoušet produkt, kterým je tvářenka. Je to opět plný balení, 7-gramový, stojí plná cena v obchodě 180 korun a seženete v nákupním centru Chodov, v tom jejich obchůdku. A tady na tom je hrozně super, že to je opět ten freedom systém, že pokud se někomu bude líbit, pokud někomu bude hodně vyhovovat, tak si může koupit celou tu paletku a dokoupit si třeba vlastní stíny tvářenek, nebo odstíny, ne stíny. To je vlastní odstíny tvářenek, takže ten freedom systém je to produkt, který se do toho dá zapojit, a prostě super, já mám z toho Inglotu hroznou radost a jsem ráda, že ho budu moc konečně vyzkoušet. Určitě vám potom dám vědět, jak si u mě stojí. Takže to je dekorativka tvářenka od značky Inglot. No a to jsme měli všechny plný balení a teď tady máme teda ještě cestovní balení, rovnou tři. Který mě zaujal nejvíc těch cestovních balení je tady ten produkt od Kiss My Face značky. Tato značka se teď objevila i v Senzaboxu, tam bylo mídlo a tady mám k tomu ještě sprcháč a pěna do koupele. Je to 29 ml, což musím upozornit, že mě fascinuje objem, nebo jakoby, který jako v tom je, 29 ml. Já nechápu, proč někdo dělá objem 29 ml, když by mohl být 30 ml, jo? To je jenom tak na úvod. Mně to prostě přijde hrozně vtipný, když někde čtu 27 ml, nebo 29 ml, nebo nebo že 47 ml jsem četla a podobně. Takže prostě to přijde hrozně vtipný. To nic, ale každopádně teda se vrátíme k tomu Kiss My Face produktu. Je to teda pěna do koupele a sprchový gel v jednom, antistresový, který umyje i tu nejcitlivější pokožku a uklidní vaši mysl od plavý stres. To bych potřebovala o zkouškovi. Teďka to je docela jde. Parfemace čerstvé borovice a léčivého ženšenu. Mně se hrozně líbí ta malinká lahvička, tuhle značku vůbec nemám vyzkoušenou, takže ráda vyzkouším. A tady to mám nějaký vyteklý. A parfemace je opravdu příjemná. Ta borovice v tom docela i cítit je a hezky to voní, taková lesní vůně pěkná.
Jako kdybych tady lesu měla kolem málo. Ale je to fajn, je to dobrý, určitě zkusím. Vyzkouším to jako pěnu doma a jako sprcháč. Takže tady to balení malý cestovní od značky Kiss My Face, sprcháč a gel, sprcháč a pěna do koupele v jednom. Takže to je taky dobrý. Pak tady teda máme další produkt v cestovním balení a to je od značky Salcura. A to je tady ten spray a to je Salcura Topida, 15 ml cestovní balení, velký balení 370 Kč za 50 ml. Tady mají, že u nás se připravuje, ale já si myslím, že na tom e-shopu Salcury to asi mít budou. A je to teda, co to vlastně ten Topida je? Je to spray pro intimní hygienu. Což mě teda trochu zarazilo a jako vždy mi to zajímavý, který zajistí bezstarostné léto bez kvasinkových infekcí. Tento velmi účinný tekutý spray má přírodní složení, které bojuje proti momentálním příznakům i dlouhodobějším problémům. Stříkejte to tady, jak se to má aplikovat, 3x a 4x denně. A při použití 3x týdně funguje jako prevence proti předcházení těmto problémům. Takže je to intimní spray, 100% přírodní, v malém cestovním balení. Nevím, jako mám pocit, že zatím to nějak nepotřebuju, ale určitě schovám a třeba se to někdy bude hodit, a nebo objevím třeba někoho, kdo by to využil. Každopádně jako je to zajímavé to do toho dát, je to zase něco jiného, co prostě ještě nikde jinde nebylo a uvidíme. Je to teda spray pro intimní hygienu od Salcury. To je další cestovní balení. No a ještě tady máme jedno, který tak nějak navazuje na to z minulého balení a to je značka Duck Island, kterou si určitě vzpomínáte, že tam od ní byl sprchový gel. Tohle to máme body lotion, tělový mléko a je to opět s parfumací Mandarin and Bergamot, stejně jako minulé, 30 ml cestovní balení. Samostatně neprodejné a u nás se připravuje, tady mají. Je to teda s parfumací mandarinky bergamotu, opět je tady psaný, že se to dá využít do kabelky, hodit a během dne na suchá místa, namáhané lokty a ruce, ale určitě normálně tělový mlíko prostě po umytí. Já tady ten sprcháč ještě mám, já jsem ten sprcháč z minulého vydání ještě ani nedodělala, takže to zkusím použít, asi současně to zkusím, vyzkouším a ta parfumace, musím, tady v tom mám nějaký binec. Ta parfumace je úplně stejná jako v tom minulém a úplně stejně mě to připomíná čističe do záchodu. Takže tam mě nějako neučarovalo. A opravdu prostě já takovýhle někde doma jako čistič do záchodu nebo něco mám, protože mě to přijde hrozně povědomá parfumace. A takovýma věcma se běžně samozřejmě nevoním. Takže jako to mě nějako nenadchlo, ale vyzkouším, uvidím, no dám to dohromady s tím sprcháčem. No a to jsme se dostali na dno teda. Takže ještě jednou, co jsme v tom našli. Našli jsme tam dárky v podobě petikových vzorečků, dárek v podobě, já v mém případě, rtěnky, jiní mohli najít nějaký další dárky. Pak tady máme 3 plná balení. Plná balení, tady je balzám multifunkční od značky Fix & Rouge, hydratační krém pro citlivou pleť od značky Mixa, za který teda opravdu dávám palec nahoru. A stejně tak mám hroznou radost tady z té tvářenky od značky Inglot. To jsou teda opravdu top 2 produkty této kolekce nebo této edice. Ty se mě opravdu líbí. No a pak tady máme 3 cestovní balení. Jedno z nich je tělové mléko od značky Duck Island. Pak je tady intimní spray od značky Salcura. A produkt sprcháč s pěnou do koupele zároveň od značky Kiss My Face. Z těchto 3 teda mám největší radost Kiss My Face, protože já nevím proč, prostě mě ta značka docela láká, je přírodní a já s přírodní kosmetikou moc zkušeností nemám, takže ráda vyzkouším a prostě se mě nějak tak jako ta značka líbí. Vyzkouším to asi v kombinaci s tím jídlem, co tu teď mám. Takže tohle, z těch 3 mám největší radost určitě z tohohle. No a tyhle 2 mě nějak neučarovaly. Každopádně určitě vyvážený balení, protože od každého něco, pleťovka, vlasovka, dekorativka. Zajímavý
a docela neokoukaný značky pořád ještě u nás. Vlastně Kiss My Face je víceméně neznámá, Duck Island jsem neznala, Salcura se u nás tak jako teprve nějak začíná víc rozjíždět, Fix & Rouge taky dost neznámá pořád ještě, Inglot není dostupná všem, takže tímhle tím se trochu přiblíží, no a Mixta je sice dostupná, ale prostě ještě furt u nás není tak rozjetá, takže já ji vítám. No a myslím si, že je super, jako dobrý, je fakt, že jako minulý vydání se mi možná líbilo o chlup víc a určitě teda tentokrát konkurence, nebo teď už ani ne konkurence, ale jsem za boxem mě líbil o něco málo víc než ten Ladybox, ale určitě něco využiju a něco něčím podaruju blízký. Takže tolik asi k téhle krabičce, není špatná, jako vůbec není špatná a mně se líbí, dost produktu se mně líbí, prostě tohle. To je úplně srdcovka, tohle je taky docela fajn. No, takže tolik asi ke krabičce, co budu používat, tak určitě vám o tom pak dám vědět. Dejte mi dolů do komentářů vědět vy, jak se vám krabička líbí, jestli se vám, co byste využili, co se vám líbí, co vás zaujalo nejvíc a jestli byste si edici koupili. No a hlavně mě řekněte, co říkáte na to spojení, protože si myslím, že je to takový jako, je to docela pecká, je to docela zajímavá informace, protože přeci jenom já třeba vždycky mám hrozně ráda to rozbalování těch krabiček, takže tak na jednu stranu mě to trošku mrzí, na druhou stranu určitě vítám, protože to budou lepší možnosti pro ty, pro tu firmu jakoby schánět ty produkty, ty značky nový. Takže tolik asi k tomu všemu, dole do komentářů, tam si o tom můžeme dál povídat, no a sejdeme se u nějakého dalšího videa, mějte se hezky a zatím ahoj!